5, 4, 3, 2, 1. Oj, nasazuju a ještě u toho stačím točit. Je to první finálová skupina Modify, nebo první finálová jízda skupiny Modify, je jedna skupina. A TQ získal Michal Bob. Po třetí minutě 1, 2, 3, 7. Do konce jízdy. Je konec. 3, konec, 7, konec, 6, konec, 1, konec, 2, konec.